třeba na společným hodnocením sustrán, nebo tom bude prostor pro vaše otázky. Přednost mají hosté, prosím. Takže ještě jednou dobrý den. No, takže já když to zhodnotím, tak my jsme do toho utkání vstoupili vůbec dobře. Dostali jsme se pod velký tlak a myslím si, že jsme tam přežili tři šance Sigmy, ale postupem času potom jsme se oklepali a měli jsme i my nějaké šance. Takže tam si myslím, že jsme trošku tu hru vyrovnali a v druhém poločase jsme zase naopak vstoupili do toho druhého poločasu velmi dobře. Zase jsme tam měli takový náznaky těch šancí a jsme rádi, že se nám podařilo vyrovnat, i když potom jsme tam vymysleli nesmyslnou standardku, kde nám při nás stalo štěstíčko, kdy soupeř nastřelil tyčku, ale celkově si myslím, když doufám, že nebudu nějak moc neskromnej, že si myslím, že ten bod je, když to vemu na ty šance, spravedlivý. Děkuji vám.